uděláš, malá? A vezmeš si ji do ruky? Co? Vezmeš si ji do ruky? No a podívej. Udělej, malá. Udělej. Dívej tady. Podívej, Kajko, dívej, dám ti na nohu. Chceš na nohu? Ona ti nic neudělá. Podívej. Tak, a už si máš na triku. Yeah. Dáš si ji do ruky? Necháš si ji vlez na ruku? Tam si měla, že? Já tam ještěrku. Jo, a vezmi si ji do ručičky. Aha, prosím tě. Tak, a na noze máš. Teď ji máš na noze? Počkej. Tam si měla, ano. Tak ji udělej malá, pustíme ji. Tam ji chceš? Na bříšku ji chceš? Takhle? Udělej, malá. Udělej. Ona bude plakat, když ji neuděláš, malá. Udělej, malá. Mo. Dívej. Už nechceš? Už ji pustíme? Maminka pustí?